Hold up. Tady všichni, je právě 23. dubna a svůj svátek slaví Vojtěch. Takže všem Vojtěchům přeji hodně štěstí a zdraví. Na Slovensku, kdo svůj svátek slaví, tak je též Vojtěch, takže i všem slovenským Vojtěchům přeji všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Kdo dnes by oslavil své narozeniny, tak je například zpěvák Petr Sepeši, a kdo dnes slaví narozeniny, tak je například britský princ Louis Arthur Charles z Cambridge. Takže i jim dodatečně všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Zítra se budu těšit u dalšího videa a zdarec! We'll be right back.